co, takže tady máme první kupičku, tady z tohoto kmene. Strom má 21 metrů, kupička je zaházená pěkně, všechno to klestí. Je vysoká, dejme tomu, nějaký, já bych ji přiznal 110. 1,10 m je vysoká ta kupička, 1,10 m. Jednička o základně v průměru 3 metry. A teď si naměříme pásmem, já mám pásmo nacvaklý na prdeli, ten střed, takže 21 metrů a polovina je 10,5. Bez té dvojky je 8,5. Takže kde máme 8,5 metru? 5, 6, 7, 8,5. Narovnej, počkej. Když nejde. Tak, 8,5. Dvacet 29. Tak. Tloušťka 29, délka 21. Hodíme to do kuvírovačky, popíšeme, máme 1 ze 100 hotovo. Miro, kolik má? 21 délka, průměr 29, že? 1,28. Kuře, 1,28? To je trošku větší, než jsme chtěli. My se musíme trefit maximálně do 0,08. Takže tento jsme sice skupili, ale úplně hovno. Sakra.